Tak, nejprve si musíme sundat kolo. To je jasný, hodit se auto na hever. Pak si ukážeme zbytek. Tak, auto jsme si zvedli na hever. Podložili ho trojnožkou. Aby jsme si ho zajistili, nespadlo nám, že jo? Tak, teď budeme sundovat kolo. No, tak sundali jsme si kolo. No, tak se podíváme, jak to tady vypadá. No, tlumič je uchycený tamhle dole jedním šroubem a jedním nahoře. No. Je původní, takže už má za sebou 20 let provozu. A nějakých 195 000 km. Takže už to chce rozhodně vyměnit, už je to hodně, hodně znát. Že to auto plave díky tomu. Takže jdeme na to. No, z horní části má uchycený tlumič tadyhle. Mezi plynem a mezi nádržkou na bezdovou kapalinu. Tak, za vykláním sundáme krytku. Drží docela dobře. Tak. No, po sundání krytky vidíme dvě matičky. Takže jdeme pro nářadí. Tak, začneme povolovat dvě horní matky. Je to 17. Přístup je teda strašný. Musíte si trošku poradit. Jo. Tak, jelikož ke kontramatce se nemůžeme dostat, tak budeme muset tadyhle uvolnit držák ovládání plynu, rád na stranu a pak se k tomu snadno dostaneme, aby jsme to povolili. Tak, jsme si to dali pěkně na stranu, to ovládání. Rozpojili. Tak. Matku sundáme a jdeme povolit dolní. No, už teďka hezky. No, dále potřeba si podepřít, protože nám bude sjíždět dolů tlumič, takže my ho potřebujeme držet nahoře, aby jsme ho mohli vyměnit. No, takhle to bude vypadat. Takže když ho podepřeme, tak lehce to už rozebereme. Tak to máme povoleno. No, potřebujeme 2x16 klíč.
My jsme teda povolili. Tak. Po povolení dolního šroubu trošku popustíme auto. A tlumič nám půjde krásně vyndat. No. Takže máme ho venku. Dáme z něho druhý doraz. Čistíme. Tak takhle vypadá spodní doraz. Sundat tadyhle pojisku. A jakmile sundáme pojisku, tak nám bude sundat kryt. Tak po povolení a sundání tadyhle pojisky. Takhle vypadá. Můžeme sundat kryt. Krytem se nachází další doraz. Který je zajištěný tadyhle ještě pojiskou. Takže musíme sundat tu pojisku nejdřív. A pak tam dát tenhle ten půrový doraz. Tak ono to krásně s tou pojiskou. Jsem ji skoro ztratil. Tak, sundáme. No, vypadá dobrý. Nic mu není, je to z puru. Pur pěny. Tak. No, můžeme osazovat nový tlumič. Já jsem volil Šachs. To asi není moc dobře vidět teď. Tak. Takže tady dáme takhle vedle sebe na srovnání. Nový starý tlumič. Vypadá, že dílka je úplně stejná. Takže v pohodě. Tak, tlumič jsme poskládali zpátky. Takže pojiska, horní doraz, vevnitř purpěna, druhá pojiska, krytka. No, můžeme dávat zpátky. Tak. To ještě prohlídneme, jak to tady vypadá. No. Nejprve nahoře. Tak. A potom dole. Tak. A teď
Takže zase dáme šrouby. Tak, spodní část máme se složenou, otevřenou. Tak uděláme horní. Takže horní doraz. Je důležitý ho dát stejně úplně jak bylo v tom místičku, tak jak byla vytlačená. Jsou tam vlastně takový tři rejhy. Tak. Potom je podložka. Podložku dvě matky. Tak nejdřív utáhneme jednu. Potom budeme na závěr dělat tu kont. Tak, vytažený. Dáme krytku. Vrátíme zpátky ovládání. Tak. No. A je to. Tak jo, díky za pozornost a zase příště.